každoročně zavítají do líšeňské farnosti skauti, aby v rámci vánočních tradic přivezli betlémské světlo, které se rozzářilo v kostele svatého Jilí. Listopadu o první neděli adventní byl plamen svíce požehnán v Betlémě. Od něj zapalovali se lucerničky, které rozvedly světlo do celého světa. 13. prosince o třetí neděli adventní svíce byla zapálena v katedrále. Tedy světlo, které symbolizuje lásku, která se narodila v Betlémě. Je to úkol vás, skautů, vás dětí a vás zde přítomných, abyste toto světlo šířili dál, roznášeli i po naší Líši.